Najdi newbie s morfy. To by nemuselo být tak těžký. Tamhle vidím první morf. Nazdar, babi. Máme mu vyveno a dlouho jsme nehráli žádnou hledací hru. Tahle ta teď trenduje, když vidím tamhle Freddy, jak flexí s efektama a různýma skinama, tak nás toho dneska čeká hodně, protože vy ty morfy, který najdete, můžete i používat, takže teď tady můžem roleplayovat babičku. Já mám tak těžký život, musím hledat ostatní morfy. A hele, vidím tamhle kočku na střeše, což teda úplně nevím, jestli jako babička zvládne. Ale mělo by tady být spousta puzzlů, spousta záhad, spousta morfů, konkrétně 62 k nalezení. A my máme babičovu, prozkoumáme tady zbytek baráku. Počkej, já jako babka nemůžu skákat. To dává smysl, když mám tady vozíček. V tom případě bychom měli najít někoho jiného, aby jsme mohli skákat. Tenhle člověk je jako základ. Bude to zajímavý, jsem si tím dneska jistý. Hele, tady gangster. OK, prosím tě, ty doufám, že umíš skákat. Vypadáš trošku zmáceně, ale yes, už můžeme skákat, takže. Konečně se můžeme vydat na plnohodnotný průzkum. Jo, hele, vypadáme dost drsně, když stojíme, ale OK, jdeme tady dál a tady máme frajera, cool nuba, tady máme chudáka zraněnýho nuba. No a to jsou samozřejmě ty jednodušší morfy, protože hele, musíme to fakt prozkoumávat. Jak určitě, jestli máte zkušenost s těma hrama, víte, že dost často je tady vždycky něco schovaného, něco speciálního, takže to postupně prozkoumáme a sám jsem zvědavý, co dneska všechno najdem. Hele, další barák. Tady to vypadá úplně obyčejný nubík. Ano, normální. Jdeme dál. Ježišmarja, tady máme dětka, ten zase nebude umět skákat. Ani nebudem zkoušet. Tady ale máme vchod na půdu. Hello, tady určitě něco někde bude. Hele, brejle, můžeme... Wow, to byl teleport. OK, jsme v kině. Na... Ježiš, to mě připomíná Simpsony. To byla tak skvělá hra z hledání. A od té doby jsme snad nic takového nehráli, takže tohle bude příjemná změna. Schválně to tu prozkoumáme, jestli ještě něco nemáme. Ale jako cinnamon hoop? Oh yes, ten je skvělej. OK, tak to byla naše první skrytá lokace. A vypadá to, že fakt bude muset pečlivě prozkoumávat, protože bůh ví, co nás tady ještě čeká. Hele, tady máme v dalším baráku televizi. OK, tohle je rozhodně něco, co budeme potřebovat. To jsou části těla, torzo, pravá ruka. OK, tady máme nuba, který nám dokonce i něco řekne. Řekneš nám něco, nebo co jako chceš? Ty něco chceš, ale já nevím, co ti mám dát. Jako, našli jsme hlavu jakýho nuba a hádáme, že musíme najít všechny kousky těla, abychom pak mohli pokračovat. Takže mu to dáme a on bude úplně šťastný, že má svýho bráchu, který ho tady má na kousky, nebo jak? Kamo, tohle je obraz jako noob. Počkej, není i to za televize jako noob? Ne. Vypadá, že ne. OK, jdeme dál. Tady je neviditelný legendární morf. OK. Musíme fakt tady hádit, aby jsme našli toho co nejvíc, ale tady máme tátu, ne? Papa nubi, yes. Tady jsou ty čísla. Otázka, co s tím máme dělat, ale tady máme... Proč je to bucket newbie? OK, a tohle jsou další části těla, takže až budeme mít všechny, tak hádám, že složíme novýho nuba. Tady máme kompl, který můžeme použít a můžeme hrát 2D hru. OK, a tady hádám, hledáme další nějaký secret morphy, ale tak to je extrémně dobře zpracovaný. Jakože what? Tady máme jít kudy? Hele, zkusíme tudy. Tady vypadá, že by mohlo být něco secret. Šipka ukazuje tam, ale nenecháme se oblbnout, protože tohle vypadá jakože rozhodně někam vede mraky. My zajímáme klíč? OK, ten by se mohl hodit. Jdeme zpátky. Jo, ale tady nahoru se asi nedostaneme, takže musíme zpátky tady. A jako hrajeme 2D Roblox v Robloxu, který hrajeme na počítači v našem reálném světě, který pokud zatím víme, tak simulace není. OK, to se mi líbí. A jako... Ne, že bych byl nějaký profík v obíčkách, ale zatím jsem ani jednou nezemřel. Jo, a tady hádám, že využijem ten klíč. Yes, OK, máme krumpáč. Co dalšího budeme potřebovat? To určitě někde využijem. Musíme využít všechny ty itemy, jo? Takže opatrně nezemřít. Chápu, sem bychom se nedostali, kdybychom neměli krumpáč. Tohle možná bude trošku problém, ale já to zvládnu. Easy, tady vypadá, že můžem dolů. Já nechci absolutně o nic přijít, nic minout. OK, tady jsme položili prkno. Yes, prostě vy se dál nedostanete bez toho. OK,
tady nám padají šutry. To zvládnem, už mě dejte morf. Já chci nějaký super legendární, protože tohle není vůbec easy. Nice. Což morf? Yes. Pixel newbie. Epický. Nice. Počkej, jako kámo, jak se dostaneme tady odsaď pryč? Hej, už mě láska vypustit z téhle hry pryč? No, prostě to vypnu. OK, ale počkej, tam byla ještě nějaká ikonka, co je tohle? Input your password. Tak to budou ale to budou ty papírky, které jsme tady našli, ne? Tam byla, OK, musíte, ale tady je 9. Tam byla 0, potřebujeme najít ještě nějaký. OK, chápu, jdu se mrknout. On má morf jako kočku a je rychlejší. To je extrémně dobrý. Hele, tady je ta 0, už jsem viděl 9. Tak si to prosím pamatujte, když já si to musím pamatovat, to je trošku škoda. Ale jdeme dál, tady z žádný jiný číslo jsem neviděl. Hele, tady máme nějakýho zase prodejce. Oni vždycky vypadá, že jako něco jim můžem dát. Tady máme prostě části toho nuba, ale to vypadá, že nám ještě něco chybí. OK, to přesně tohle, to byla nějaká noha, ne? Nebo něco. Yes. Máme hlavu, ruku, nohu, torzo, takže ještě jednu nohu. Tady máme pokladníka, good. Kamu, my máme 11, tady to jako najít všechno bude dost náročný, hele, ty určitě budeš další. Ženská, jako noob. A to je ten obraz. Yes, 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 painting newbie. No, tak ale to bych absolutně nevěděl, kde mám najít, ale jako... Oh yes, jako bojím se, že budeme mít problém projít dveřma, ale vypadá to OK, tohle je hustej. Tak počkej, jdeme prozkoumávat dál, jakože tady s tím obrazem já nezvládnu chodit. Hele, co pixel newbie? Yes, to vypadá a ty animace, OK, tohle je dobře zpracovaná minihra. Hele, tady máme dalšího pokladníka, je pár trošku vybledle teda. Ale proč se nechceš odemknout? Odemkni se. Počkej, možná musíme udělat něco pro to, abychom ho odemkli. Tady je skrytá cesta nahoru. Počkej, tady je toho víc totiž. OK, tady nic není. Vždycky mám taky úplně pocit, že něco propásnu. Jsme na střeše obchodňáku. Ale jako, hej, počkej, tady je něco special. OK, to vypadá, že počkej, neodemkli jsme si toho nuba. Počkej, když půjdem dolů, nebude nějaký k sebrání. Ne, dobře. Počkej, a tady něco je? Jakože nějak to musíme, počkej. Možná to bylo na čas. Ne, tak je to pořád zmáčklý. Co jsme tím odemkli? Počkej, hele, tady nějaká klimatizace, ne. Přemýšlím jako, jestli nám pomůže, když se dostaneme tady nahoru, ale tamhle vzadu je někdo. Hello? OK, food inspector newbie. Tady vypadá, že potřebujeme prostě nějaký nový item nebo možná nějaký nový morf, abychom to tady odemkli. Tady ještě se určitě vrátíme, ale nebudem tu ztrácet čas, jdem se mrknout dál. Hele, tady určitě nahoře tam už něco vidím. Nějaký reklamní newbie. Yes, vždycky uhodnu ty názvy. Hele, tady určitě jich máme hodně novej. Chillovacínu. Tady máme obchod. Počkej, buy something. Oh, počkej, yes, počkej, my máme pár, jo, dobře, tady můžu koupit a tím rozhodně rozbijeme to sklo, co jsme tam nemohli rozbít, ale na to potřebujeme víc prachu, dobře, musíme sbírat ty peníze tady, ale hele, tady máme zloděje, yes, tady máme další něco, počkej, co tady, potřebuju zapalovač, abych to tady odbouchnul, OK, musíme jít farmit prachy a tady rozhodně něco nakoupíme, tak počkej, tady prozkoumáme další nubíky, hele, a co bylo tohle, hej, počkej, byla fakt nějaká včela, kterou podle mě můžem odemknout. Hele, tady adventure newbie, co sem můžem? OK, můžem dovnitř. Hello, tady rozhodně prachy potřebujem. Máme zase určitě nějaký secret quest, který zatím nevíme, co je. Ale prachy tu rozhodně nafarmíme. OK, relativně easy obíčko. Tady mám flashbacky na Minecraft. Hele, tady máme nějakýho stone newbie. Tak ten ale nebude zlej. Yes, yes, má tu animaci, ze mě je fakt shooter. Hele, dáme si cool nuba, yes, podívejte na mě, jsem cool. Vezmeme to tady, extrémně ve tmě a tady, wow, skeleton nubí. No tady taky bude něco potřebovat, prostě budou itemy, které když seženem, taky mi potom můžem dát. A tam je skrytá cesta, já to vidím, tam teda dostat se bude dost náročný, ale zkusíme to. On mi to dal tady na začátek, děláš si srandu, já potřebuji totiž nějaký morf, který bude rychlej, abych se tam rychle dostal, ale počkej, tudy to možná půjde a to teda určitě chci testnout. Jakože víte, jak jsme o těch obíčkách, tak tohle už mě jako asi moc nepůjde. Tady je noob jako krabice. Tak co si tady ještě dozadu, jestli tady vyloženě nenajdem. Kámo, proč všichni po mně něco chcete a neřeknete co? Chci třeba mrkev nebo něco, hele, nějaká půjde vytáhnout, si myslím, ne? Nepůjde. Něco, že random bychom tady vytáhli, udělali. Ne, dobře. Musím říct, že to bude 300 IQ, ale nebude, protože to nejde.
Wow, co? Bushnubí? Já jsem tady, co jsem, čím jsem prošel tímhle? Jako, vypadá to fakt zvláštně, ukáž. Já si můžu tady roleplayovat prostě křovíno, skvělý. Jako ten skeleton bude hustý. Ok, tady vypadá, počkej, je tady další jeskyně? Možná vypadá, že eventuálně bude muset nějak otevřít. Ale dobře, jdeme ještě tam. Tam máme nevyřízený účty. Ty vole, nemůžeme nějakého nuba z lávy, který by byl odolný lávě? To mi ušetřilo fakt hodně práce, kámo. A co ty tady? Wow, to je hustý noob. Počkej, nebude tady? Máme nějakého prodavače v oblečení. Okej, okay, jinak nevypadá, že je tady. Počkej, to je... Vždycky nevím, jestli je to noob. Máma noobí, okej. Okay. Vždycky nevím, jestli je to noob nebo jako hráč. Ale dobrý, hele, tady vypadá, že jsme dva nazbírali. Hele, máme 99 coinů. To znamená, že tady vezmeme stovečku. A co nám teď nejvíc pomůže? Počkej, tady potřebujeme to kladivo, takže my potřebujeme nakoupit. Takže půjdem sem a počkej, ty jsi prodával ty věci, že? Tak to stojí 400, tohle stojí 600 pade, zapalovač 200, takže tohle bude stát kilčo. Yes, to jsme bohužel zaplatili všechno, ale podle mě teď už to budeme moct rozbít. Počkej, equip, rozbiju to? Yes, yes, to je vončo, to je vončo, tak, ok, to mě teleportovalo do special levelu, to je hustá hra, ok, obíčko teda, vypadá, že jako, zase bude dělat trošku problém, protože mi všechno jako, obička, prostě já, když jsem se narodil a rozhodovalo se o tom, jaký moje tělo bude mít vlastnosti, tak rozhodně tam někde bylo zaškrtnutý, že nebudu dávat obíčka, já za to nemůžu, já prostě za to můžu moje rodiče, takhle si mě udělali, já jsem v tom naprosto nevinně, ježišik. Kriste, to ještě na čas. Děláš si srandu. Si vozíčkáři taky neřeknete, aby šel běhat. To je úplně stejný, proč by po mně někdo chtěl, abych skákal obíčko. Chápu, musím prostě rychle a to se mně teda vůbec nelíbí. Já mám rád svůj čas. Okej, okay, okej, okay, tak to si děláš srandu, kolik tady toho je. A musím rychle, musím... Kamo, já prostě nějaký tyhle ty věci absolutně nedám. Já se budu muset najít nějakého otroka, který si tady bude se vedle mě, a když mě to nepůjde, tak to bude skákat za mě prostě. Tomáši, začni se učit obíčka v Robloxu, udělám ti tady kancelář vedle mě a prostě budeš to skákat za mě. Nedá se nic dělat, už prostě stárnu, je čas si najít někoho zkušenějšího. Nemůžu najít nějaký lítací morf a prostě to přeletět? Doufám, že to můžu udělat a zjistím to až prostě po tady 3 hodinách umírání na obíčku. Běž, já už jsem tady. Yes, yes, odemkni to, dělej. Yes, neon newbie. OK. Jak se tady dostanu pryč, prosím? Já už skákat zpátky určitě nebudu. Hello, můžete mě pustit ven někdo? Prostě dáme reset a je to hotový? Jo, vypadá, že jo a OK. Tohle vypadá, že bude ale vzácný morf. Legendary. OK. Tak tohle je flex. Jak čumí, ne? OK. Lalalala, jak už úplně chtějí vidět, kde jsem to sehnal, ne? Ne, teď to tady můžeme vyflexit. No, bohužel, tady máme ještě nevyřízený účty. Na to ale budeme potřebovat nějaký normální morf, ať prostě vidíme, kam skáčem. A jo, jsou fanoušky, já myslím, že jsem je očaroval svým skinem. Ale jak to mám dát přes ten roh? Kamo, já tohle nezvládnu, tohle je prostě mimo mý skills, můžete mě někdo napsat, jak to mám udělat? Kamo, a tady je ale brutal, what? On tady je fakt ale lítací skin, OK, tak to bych opravdu chtěl, abych nemusel skákat ty pitomý obíčka, ale kamo, to je hráč! Počkej, a tady můžeme nahoru, good, tady to vypadá, že můžeme do komína, ale teda, jak tam mám vyskočit, to netuším. Počkej, yes, yes, počkej, máme jít nahoru nebo dolů? O, jdeme do nebe, o, další obíčko, jsem naprosto nadšený. Nepadá to, že by to bylo zas tak těžký, naštěstí to za náma nepadá, takže good, jsme v nebi, nebe je skvělý, takže tady doufám, že nebude žádná šikana a rozhodně chci prostě božský morf. Vypadá to zatím, že zvládáme, všechno je v cajku, vypadá to ale, what? To je extrémně dlouhý. Počkej, a tady to můžu přeskákat, nebo prostě můžu byli tady, kdo by to lez dobrovolně. To se stalo tohle. OK, počkej, kde to bylo? Tamhle, že? Ale ono to vypadá, že ještě nějak se podle mě. Nebo je v tom baráku něco? Ale tam něco je. Jo, my možná budeme třeba pilu, aby jsme se tam dostali, že? Nebo něco? OK, chápu. Zkusíme to teda tudy, byť tyhle se tam leze dost hloupě. Ale good, jsme tady. OK, tohleto obíčko není... Těžký jsem chtěl. Já budu radši držet hubu. Mě absolutně se nevyplatí cokoliv říkat. To
tady je nějaký kód? OK, určitě na to budeme se taky přijít, ale jdeme dál. Teď tady máme rozjetej biznis v nebi. 100% fokus, jo? Tak, teď na to krásně uvidím, nebude mě překážet žádný tady jako ikonky a nic. Jdu 100% fokus. Já vím, že spousta z vás mi řekla, že to je jednoduchý, ale není. Co vám to kecá za těma obrazovkama, co? Si to zkuste. Prosím, neskušte to, pak byste mi stejně napsali, že jste to dali na první pokus, takže já jsem opravdu úplně levej. Čekaj, a tady to fakt asi vypadá, že se dá jít víc cestama, nebo ne, tady byly jenom coiny, okej. Okay. To znamená, že musíme jít tudy. V žebříku už teda nejdu, to je jasný. Yes, jsme tady nahoře, okej. Okej. Dej mě božský morf. Cloud Nubi, okej. Není tady ještě někde něco, když už jsme tady. To vypadá extrémně epicky. Ale vypadá, že tady nic jiného není. Doufám. Kamu, a co tady? Wow. Co to je za... Wow, počkej, tady jsou takhle brutální ty, okej, tady totiž je fakt hodně, jakože, tak tohle je extrémně hustý. No, okej, no tak to máme rozhodně ještě co hledat. Na hřbitově se mi nechce věřit, že bychom nic našli, hele, tady je další jednička. Dvojka, 1209, to je zatím to číslo, který jsme našli. Otázka ví, jakým to bude pořadí. No, tady smartphone nubí, nic extrémně zajímavého. Tady máme další portál, tamhle je rybář, snad jednoduchý obíčko, to bychom mohli zvládnout. OK, toho máme, tamhle vypadá ale, že ještě jeden. Hello, Lilipet Nubi. Tady je zase devítka, kamo, tak já nevím, co tady s těma číslama. No, každopádně, zkusíme tady teda portál. Oh, yes, tohle vypadá epicky, yes, to je ončo. Kamo, tady má i svítícího, totálně epickýho. A tam je ta včela, můžu sebrat nějak. Pojď sem. Pojď sem. Yes, yes, Ladybug Nubi. A znamená to, že budu moc lítat, nebo něco? Jakože, jako, lítáme, ale teda, že bych lítal nějak vysoko, to se říct nedá. Ale jako nazbírali jsme 30 morfů. Hele, Neon Nubi, yes, to je ten legendární, to je náš jediný legendární. Ukaž třeba Bubble Nubi, OK, ale ten je hodně flex. Jako, všichni pobudivou tamhle toho, dobře, ale jako, já jsem spokojený, pokud máte jaký kvůli typy, určitě mi to napište do komentářů. No a příště doufám, že pokračujeme. Čau, čau.